nacházíme se v městské knihovně v Bílovci a takovou zajímavostí je, že v podstatě ta její historie sahá až do roku 1919, takže v příštím roce oslavíme její sté výročí. Druhou takovou zajímavostí, kterou ne všichni vědí, a to myslím, že ani ne všichni bílovečtí občané, je to, že první knihovna se nacházela právě v těchto prostorech. Historie knihovny byla poměrně zapeklitá, protože v tom roce 1919 získala knihovna několik set svazků. Ovšem po druhé světové válce z tohoto fondu zbyl pouze jeden jediný exemplář. Zásluhou bíloveckých občanů, a to především pana Emila Přikryla, se tento fond postupně rozrůstal. Pro knihovnu se hledalo vhodné umístění, spekulovalo se dlouhou dobu i o zámku, který přicházel ve hře i v posledních letech při novodobých myšlenkách na rekonstrukci knihovny. Přesto knihovna našla své umístění v traktu budovy gymnázia Mikuláše Koperníka, a to v 70. letech. Tam působila až do roku 2015, kdy došlo k rekonstrukci budovy, ve které se právě nacházíme. Tato budova sloužila po mnoha desítky let jako základní škola, takže ty prostory vypadaly tak, jak si tradičně školu představujeme, třídy, sborovny, chodby, po kterých běhaly děti. Ovšem zásluhou architekta Tomáše Adámka byl tento prostor poměrně moderně přebudován, ty prostory se otevřely, v podstatě nám z toho vznikla taková jakási loď plná moudra a vědění, jak se můžete podívat i kolem, tak jsou tady nosné zdi, které vypadají právě jako ta loď. A vzadu za mnou můžete vidět i okýnka, ve kterých se nachází má kancelář a které v podstatě symbolizují jakousi kajutu, ze které je vlastně celá tato loď směřována. V současné době knihovna čítá na 50 000 svazků a díky operačnímu fondu, ze kterého vlastně byly čerpány finance, bylo možné tyto prostory jednak rekonstruovat, ale i přistavět moderní část, ve které se nachází společenská místnost. Ta koncepce knihovny se časem měnila, už to není to místo, které jsme znali my, kde musí být člověk potichu a půjčovat si knihy a ty si odnést domů. Je to v podstatě místo setkávání, podporování komunity a my v tomto trendu chceme působit. Nacházíme se ve druhém patře městské knihovny. Kromě toho, že se zde nachází naučná literatura, tak máme zde prostor vyčleněný i pro komiksy a pro jejich nadšence. Hned o patro níže je oddělení beletrie, ale současně i prostor pro děti. Nachází se zde dětský koutek a máme zde takovou specialitu modré schodiště, které využíváme pro návštěvy dětí, ať už z mateřských škol nebo ze škol už vyšších stupňů. Přišli jsme do prvního patra, kde se nachází dětské oddělení, ve kterém se nachází spousta knih pro děti, ať už se jedná o nejrůznější básně, komiksy, Leporela, ale také samozřejmě četba pro děti, kterou máme tematicky rozstříděnou podle věkových kategorií. Nachází se zde i naučná literatura pro děti a takovou specialitou jsou i deskové hry, které tady standardně pro naše uživatele půjčujeme. Městská knihovna byla opravena díky dotaci z evropských fondů. Celkové náklady činily 23,5 milionu korun, z toho 80% pokryla dotace. Náklady města činily 5,5 milionu korun. Městská knihovna má celkem 50 000 svazků a 1800 registrovaných čtenářů.